stromečku, velký, vysoký, kam až ti vyrostly větve široký. Nebe se dotýkáš kolem dokola, kam až dohlédne tvoje koruna. Nebe se dotýkáš kolem dokola, kam až dohlédne tvoje koruna. Strome, stromečku, moudrý, vysoký, tvoje kořeny jsou už hluboký. Kam až se prorostly, s kým se propletly, s kým si povídaj v zemi pod květy. Kam až se prorostly, s kým se propletly, s kým si povídaj v zemi pod květy. Strome, stromečku, v lese hluboký, kolikrát si přežil tuhých bílých zim, kolikrát si sbíral sluneční svit, tolikrát si předával do dlaní svůj klid, kolikrát si sbíral sluneční svit, tolikrát si předával do dlaní svůj klid. Moc krásný večer, vážení posluchači, diváci, já vás vítám. Dnes máme středu, kolikátýho 16. 10. a na tento den jsme naplánovali druhý pořad s panem Tomášem Kašparem, který nám minule velmi poutavě a zajímavě hovořil o svých zkušenostech ohledně zdraví a dalších věcí. Takže já vítám Tomáše Kašpara. Ahoj Tomáši. Ahoj, dobrý večer všem posluchačům. Tak a dnes tu máme druhý pořad zhruba po měsíci, necelým to bylo, myslím. A v tomto pořadu totiž takhle minule se povídalo obecně, všeobecně o všem možným, o všech možných problémech, jak se na ně kouknout, abychom se třeba vylečili nebo podobně. A hodně lidi zajímalo a psali nám, že by je zajímala ta prostata. My jsme se k ní minule moc nedostali. Takže jsem slíbil, už minule myslím, že tentokrát s tím začneme a že ji rozebereme trochu více. Tomáš napsal ohledně toho takovou
knížečku, jak uzdravit prostatu, že jo, myslím, že je to ta knížečka. No, to je ona, že jo? A tu si můžete najít na jeho shopu, který se jmenuje, myslím, že lepšíživot.shop. A tam je všechno možné, od přípravků všelijakých a i tyto knihy, všechny. Já vám to takhle ukážu, možná ty stránky, lepšíživot.shop. Ano, a tam to uvidíte mnohem víc. Takže, Tomáši, jak uzdravit prostatu podle té knihy? Zkusme to nějak projet. Myslím si, že minimálně půl hodiny aspoň bychom si mohli zabrat, protože tam jde o to, že začít komplexně vlastně zkušenosti, jaký jsou, já nevím, co tam potom je dál, jak je to problém, vidím problém, cukry, plísně, já nevím, zastavte migraci, nevím čeho. To jsou názvy kapitol. Jo. Nicméně. Takže dobře, nechám to na tobě, prosím tě. Zkus se toho držet, myslím si, že to bude dobré. Lidi to velmi zajímalo, především teda chlapy, ale věřím, že i ženský to bude zajímat. I když ji nemají tu prostatu, ale stejně je to bude zajímat a všichni víme proč. Tak, jedem. Já mě po prostatě se budeme věnovat ještě dalším tématům, které budou ženy zajímat, které se jich také hodně týkají, ale tak začneme tou prostatou. Já bych na úvod řekl takovou moji zkušenost. Já jsem začal mít sám problémy s prostatou a když jsem navštívil urologa, tak ten mi provedl nějaké vyšetření, měření a tak dále. No a říkal, no tak tady máte prášky. Já když jsem se podíval na příbalový leták, když jsem se doma přečetl, tak jsem říkal, tak tohle užívat nechci. Šel jsem za ním znovu, ať mi dá něco jiného. On říkal, no a říkal jsem mu, jaký je řešení. Jako, říkal, no že na to, jako, to se dá akorát brzdit nebo zpomalovat, ale prostě jednoho dne vás to dožene, prostě půjdete na operaci a hotovo. To jsem říkal, no tak to se mi zdá jako málo, já znám nějaké jiné řešení, tak jsem hledal jsem, jestli seženu nějaké informace o tom a narazil jsem na jednoho urologa, který údajně pomohl vyléčit už řadě mužům prostatu, tak jsem se k němu objednal a on mi chtěl vyšetřit moje sperma, což mě překvapilo. Jsem říkal, ty jo, to po mně zatím žádný urolog nechtěl. A on to sperma dal pod mikroskop a chvíli ho pozoroval a pak říká, hele, podívej se sám. A jsem tam viděl nějaký útvary v tom a říkal, co to je? A on říkal, no, to jsou plísně. Říkal, plísně? Kde se vzali ve spermatu plísně? Jako. Říkal, no, máš zaplísněný střeva a prostě přes tu střevní stěnu, přes lymfatické cesty a tak dále, se ti to dostalo do prostaty a díky tomu, že to máš dlouhodobý, tak vlastně díky tomu vznikl, ta prostata s tím bojuje, zápasí a bojuje se, vlastně vznikl tam zánět. No a ty se musíš zbavit plísní, jinak budeš mít ty problémy s prostatou stále horší a horší, až to skončí špatně. Tak jsem vlastně začal držet velice přísnou dietu, trvalo mi to hodně dlouhou dobu, ale těch plísní jsem se nakonec zbavil. A to bylo jenom dietou, nebo jsi používal ještě k tomu nějaké jiné přípravky? Tak byla to dieta, byly k tomu nějaké přípravky. No ale já jsem hledal i potom další cesty, jak se plísní zbavit. Samozřejmě dieta je nutná, ale jsou ještě další prostě i přírodní prostředky, které velice urychlí celý ten proces zbavování se plísní. Takže mě to trvalo tenkrát rok, dneska si myslím, že jsme schopni se toho za 3 až 5 měsíců zbavit, těch plísní, nejdéle za 6 měsíců. Mm-hmm. A myslíš, že zbavit se plísní je prostě jako... v tom případě už potom by to bylo v pořádku, nebo ještě tam je třeba něco jiného. Nebo ty plísně je podmínka. Takhle, mě ty problémy s prostatou vlastně přestaly a na nějakou dobu se to spravilo a já jsem říkal, tak fajn, je to super, ale po nějaký době se mi problémy s prostatou začaly vracet.
No, po 15 letech. A jsem říkal, aha, něco je špatně, něco se děje. A začal, řekl jsem, jestli jsem něco přehlíd, nebo co se stalo, tak jsem začal hledat další informace a podařilo se mi zjistit pátráním další věci. A sice, že plísně nemusí být jediný problém, který vlastně způsobuje problém s prostatou. Nicméně, ještě k těm plísním řeknu to věc, že určitě ten problém je hodně rozšířený, protože naše generace a vůbec i ta předchozí, řekl bych, že od revoluce, vlastně od roku 90, stoupl obrovským konzumace cukru u nás. Nikdy se nejedlo tolik sladkostí a nemlsalo se tolik, jako se mlsá teďka, že jo? Máme to, chutná nám to, co si budeme povídat, máme to rádi. Takže s tím nějakým způsobem zápasíme, ale důsledkem u mnoha lidí je to, že mají přemnoženou kvasinku, kandidu, která vlastně, když se přemnoží, tak vlastně už je to vlastně plíseň, která má celou řadu, ovlivňuje obrovským způsobem naše trávení a má celou řadu dalších negativních dopadů na naše zdraví a na naše zdraví. Takže myslím, že ten problém se týká více lidí, nejenom mužů, jo. Protože když máme přemnoženou kandidu, tak třeba se nám špatně vstřebovají minerály, které potřebujeme k tomu, aby jsme byli zdravější, jo. Já jsem pátral dál, protože jsem zjistil, že tohle není jeden problém, protože se mi ten problém vrátil, jak jsem říkal. A zjistil jsem, že existuje ještě druhý problém a tím je růstový hormon. Růstový hormon se označuje odborně jako IGF-1 a v podstatě tím, že míjíme hodně masa, tak vlastně živočišné proteiny stimulují nadměrnou produkci toho IGF-1 hormonu. A tenhle ten hormon vlastně ovlivňuje i potom růst prostaty, že ta prostata může, že ty její buňky se víc množí, rostou a nabývá na objemu ta prostata. To je druhý problém, s kterým musíme zápasit. To má logiku, ano. Jo. My ten IGF-1, nejenom, že se víc vyrábí, že ho naše tělo víc produkuje díky živočišným proteinům, ale navíc i ty živočišné proteiny obsahují už sami o sobě růstový hormon, maso, masné produkty, jo? Živočišní produkty. Takže máme jakoby dvojnásobně, jako ze dvou zdrojů se nám zvyšuje ten hormon, jo? Vlastní produkcí a jeho příjmem v potravě. Takže v podstatě hledal jsem cestu, jak jedna cesta je omezit konzumaci živočišných proteinů, masa, mléka a živočišných produktů. Tím snížím vlastně produkci vlastního hormonu o něco. Navíc ho méně konzumují, toho hormonu v potravě. Ale existuje i přírodní látka, která ten hormon, která vlastně jednak ho neutralizuje a jednak blokuje nadměrnou tvorbu v těle, toho hormonu. Jo? Ta přírodní látka, já teďka bych se musel podívat, která z nich to je, protože celkem těch látek je několik, který to řeší. Teď si nespomeneš věc zrovna na tu... Jo, hned to bude, já to zjistím. No tak. Když je třeba, tak se najde všechno, jenom ne to, co je třeba. No, jako Albert Einstein říkal vždycky, že není potřeba všechno v hlavě, je vždycky potřeba vědět, kde to najít. No, najde všechno, jenom ne to, co potřebuješ, zrovna. Já znám toto. A nevadí, tak si vzpomeneme časem, možná se na to narazí.
V podstatě já to popisuju právě v té knížce. Já jsem tam ty všechny informace shromáždil do té mojí knížky. A to mám taky, ale to víš, nevím, kde to mám hledat. Jasně, jasně. myslím, že tomu pomáhá i Pygeum, ale nejsem si jistý. Produkt Pygeum, teďka nejsem si úplně jistý. Jo? Ne, to... Tak přece se na tom nezabrzdíme, tak jedem dál, vzpomeneme si. Jedeme dál, nebudem... Ne, věcice. Třetí problém, který vlastně nám může způsobit problémy s prostatou, je náš mužský testosteron. My máme nějakou produkci testosteronu, v pubertě se ten testosteron začíná převádět na dihydrotestosteron, což je vlastně jeho asi aktivní forma. A ten dihydrotestosteron vlastně působí především na naše pohlavní orgány a to způsobí to, že my dospějeme, jako že se z chlapců stávají muži. Je to srozumitelný, jo? A když nám přibývají roky, tak produkce testosteronu klesá, ale jeho přeměna na dihydrotestosteron zůstává stejná. To znamená, že se to vychýlí z rovnováhy. Testosteron a dihydrotestosteron musí být v rovnováze. Pokud nejsou v rovnováze, pokud vlastně máme víc dihydrotestosteronu než testosteronu, tak dojde k tomu, že jednak nám vypadávají vlasy. Dihydrotestosteron potom vlastně ovlivňuje, že nám odumírají vlasové kořínky na hlavě. Ano. Ale je zajímavé, že toto se nedozvíš od někaď, od lékařů, nebo to. Tam se mluví vždycky pouze o testosteronu, nikoliv o dihydrotestosteronu. Já to slyším jako prvně. No, problém je v tom, že lékaři vám řeknou, že máme, že vlastně máme příliš moc testosteronu a proto nám vypadávají vlasy, nebo proto máme problémy s prostatou. Ale problém není testosteron, problém je dihydrotestosteron. Zkráceně DHT, jo? A ten dihydrotestosteron vlastně se produkuje právě v prostatě a část ho produkují nadledvinky. Jo? A tím, že vlastně klesne produkce testosteronu, klesne množství testosteronu v těle, tak dihydrotestosteronu je moc a on ovlivňuje taky vlastně množení buněk v prostatě. Jo? A tím, že to není v rovnováze, tak vlastně ten DHT pozbuzuje produkci, tvorbu těch buněk, růst prostatických buněk, speciálně prostatických buněk. Jo? Mm-hmm. A my máme dvě možnosti. Lékaři to řeší, pokud o tom vědí, tak to řeší tak, že dají lék, který vlastně způsobí, že nám se sníží produkce testosteronu tak, aby se nemělo co přetvářet na dihydrotestosteron. Jasně, rozumím. Jenže to znamená, to je podobně, jak kdyby nás vykastrovali. Jo, přesně tak. Jo, takže vlastně muž přestane být chlapem, jo. Víš, co to je za ten lék, jak se jmenuje, nebo nevíš? Nevím, jak se ten lék jmenuje, co používají lékaři, ale existuje přírodní látka, která vlastně jednak blokuje přeměnu testosteronu na dihydrotestosteron a to je soo palmetto. Mm-hmm. Jo, to je vlastně trpasličí palma, která z jejich plodu se dělá výtažek a ten výtažek pomáhá vlastně, aby se ten testosteron nepřeměňoval na dihydrotestosteron, který nám škodí. Ano, a to je tady... Ano. To tady ukážu opět. Je to je vzadu ta zelená lahvička, vzadu, jo. Moment, já to takhle musím tady trošku zvětšit, to se to šouplo. No se to nějak šoupe divně, to nechci, nejde to jinak. Jo, teď. Tam je vzadu ta lahvička s tím zeleným pruhem na vrchu, mm-hmm. Tak to je palmetto.
jo? Tak to je látka, která vlastně pomáhá. Ale nejenom to, je tam ještě zinek, organický zinek, to je ta lahvička hned vpravo, vedle. Jo? Buněčný, co tam je, buněčné? To je naše značka. Jo? Aha. Značka, ale ono to není žitelný pod tím... Organický zinek. Za to vrubkou je organický zinek. Ano. A ten organický zinek dělá dvě věci. Jednak blokuje taky přeměnu testosteronu na dihydrotestosteron a navíc zvyšuje tvorbu testosteronu v těle. Bez něho se nám vlastně testosteron vyrábí, když máme málo zinku, tak máme i málo testosteron. Jo, takže tyhle ty dva produkty, salpalmeto a zinek, jsou strašně důležitý pro to, aby jsme měli dostatek testosteronu a aby byl v rovnováze s tím dihydrotestosteronem, s tím DHT. Jo? Takže to jsou látky, které pomáhají. Vlastně takhle, jak tady máme pohromadě, ty čtyři produkty, Pygeum, zinek, sou palmeto a vrbovku, tyhle ty čtyři vlastně pomáhají k tomu, aby IGF-1, vlastně hormon, nám neškodil, aby se testosteron, aby jsme měli dostatek testosteronu a nepřeměňoval se příliš moc na dehydrotestosteron. A pomáhá to, i ta vrbovka pomáhá vlastně k tomu, aby se prostata vrátila do normálu. K tomu pomáhá i to Pygeum, ano? Aby se prostata zmenšila, aby se uvolnila, aby jsme, vrbovka vlastně uvolňuje prostatu, aby nám šlo lépe se vyprázdnit. Mm-hmm. Jo? Já samozřejmě v té knize popisuji i určitou změnu jídelníčku, která je vhodná k tomu, aby člověk se lépe těch problémů zbavil a taky některé věci by měl upravit trvale, aby se mu ty problémy nevrátily. No, takže tohle je vlastně ten základ toho řešení. Jo? Dobře. Ty problémy jsou tři, jako který musíme brát v potaz, nejenom jeden. Pokud bereme v potaz jenom jeden, tak nám to nemusí pomoct, protože ještě tam jsou další faktory, které nás to ovlivňují s tou prostatou. Mm-hmm. Takže který jsou ty tři teda? Je ještě potom ta nějaká jakási dieta nebo něco takového, úprava stravy? A co je ta třetí? Já jsem mluvil o třech problémech. Plísně, vrubkový hormon a přeměna testosteronu na dihydrotestosteron. Jo. To jsou ty věci, které vlastně nás ovlivňují. A pokud je o ty plísně, tak plísně se řeší jednak stravou a jednak zase existují přírodní doplňky, které jsou schopné ty plísně likvidovat. Já jich tam uvádím několik v té knížce. Jedním z nich je vilká kora, další z nich je výtažek z greplových jadýrek, citricidal. Mm-hmm. Existuje tekutý, existuje i v tobolkách, jako doplněk stravy. Sangre de drago vlastně také likviduje plísně. Jo, a jsou to zároveň přírodní antibiotika. Jo, takže pomáhají i při řadě dalších problémů, nejenom na plísně ve střevech. Ale jedním z nejúčinnějších produktů nebo prostředků proti plísním je borax. A o tom teďka píšu nějaké články na blogu. Na těch našich stránkách je vpravo blog. A tam jsou články, kde vlastně jsem teďka psal nějaké věci ohledně osteoporózy. V souvislosti s tím se tam mluví o boraxu. Jasně, borax je taková docela zajímavá látka, která se používá v mnoha jiných věcech samozřejmě, ale jak je vidět, tak to funguje i na lidské zdraví, což jsem teda taky nevěděl. Já vím, že to funguje, když někdo řekne, no teď se to používá jako tavidlo připájení mosazí, že borax se používá. Ano. Jo, nebo to je jako jet na mravence, roztok.
Jistě, a lidi mají strach z moraxu, říkají, no, přeci nebudu užívat jed na mravence, tak je jed, nebudu to užívat. Ano. Takže k tomu, to jsi schopen nějak říct si, jakým způsobem ho sehnat, nebo taky máš nabídce někde na těch stránkách? My ho neprodáváme. Jasně. Borak vlastně se prodává pouze na živnostenský list. Mm-hmm. Úřady se postarali o to, aby vlastně byl zakázaný, je zakázaný ho prodávat. Dříve se používal i jako vlastně k ošetřování ovoce zeleniny proti plísním. Dneska už se to nepoužívá, dneska se používají jiné chemické látky. Borax je přírodina, je to hornina, která se těží, nevyrábí se chemicky, ale má tyhle ty účinky úžasný. Je to prakticky 99,3% čistoty, nebo ještě víc, nevím přesně. Takže je to naprosto čistá látka. Je to spustná ve vodě a to, co vlastně je lékařský objev, že vlastně to pomáhá, na klouby a na artriózu. Dneska víme, že to pomáhá i na osteoporózu a tak dále. Pomáhá to na celou řadu dalších věcí a je to velice silný fungicid, to znamená, že to hubně. A proto to vlastně, když ho ve správné míře užíváme, tak vlastně nám dokáže vyčistit třeba od kandidy, od plísní. A to, že to ale takhle pomáhá, tak vlastně se nelíbilo jistým firmám, který vyrábí svoje přípravky na prostatu a na artrózu a na osteoporózu a tak dále. Takže se postarali o zákaz jeho prodeje boraxu. Takže vlastně borax dneska se dá koupit pouze na živnostenský list. Mm-hmm. Dřív ho prodávali jako jed na mravence a i to v některých státech ho ani takhle neseženete. Mm-hmm. Není ho možný koupit žádným způsobem prostě. Ale vidím tady někde, tady si to můžu ukázat možná. Technický borax na to pájení, ano. Tady je nějaký v té krabice, tady vidět takovej. Technické účely, mimo jiné jako tavidlo, ano, to je ono, no. Jo, ale vlastně prodává se tímhletím způsobem a potom lidi, ty, kteří jsou informovaní a jsou vzdělaní, tak vlastně si ho vemou a užívají ho, ale musí vidět dávkování, jo. Tak, protože to víš, to by si byl schopen zjistit u dávkování? Ještě vteřinu, všude na internetu vlastně se člověk naráží na varování, že to je jed a že si člověk může strašně ublížit, když ho bude užívat. To se všim. To předávkování by muselo být obrovský, jo, to lidi si neuvědomují. Já v těch článkách mi budu psát přesně vlastně, co jsou toxické dávky a tak dále, budu to všechno rozebírat. Nicméně pro vaši informaci můžu říct to, že 50 až 100 miligramů boraxu je naprosto, ale naprosto bezpečná dávka. Já jsem osobně užíval až 500 miligramů dvakrát nebo i třikrát denně, bez jakýchkoliv škodlivých nebo negativních vedlejších účinků. To jsi měl nějak rozpuštěný ve vodě? To jsou dvě možnosti. Buď si to člověk... Jsou různé možnosti. Buď se to rozpustí ve vodě, mm-hmm. se používá půlka moka lžičky, jo, ty malinký, ne čajový, ty menší, ty, jak je moka lžička na kávová, mm-hmm. tak půlka ty lžičky do půl litru vody a když má někdo, to se vypije v průběhu dne, nebo když má někdo hodně jako silný plísně ve střevech, tak až může celou jako zarovnanou moka lžičku jako použít. A druhá možnost je nasypat si to do jídla, jako když člověk osolí jídlo, to je stejný. Je to slaný, jo? Ono to je sodný. Tetraborytan sodný je to, ano. Není to slaný, má to spíš, když je ho hodně, tak to má spíš mídlovou chuť. Aha. Jo? Já když jsem přidal silnou koncentraci do vody, že jsem to rozpustil v menším množství vody, tak to mělo chuť mídlovou. Jo? Taky se dříve používalo vlastně boraxové mídlo. Mm-hmm. Jo? A
Třetí možnost je, což kdo má možnost vlastně si pořídit kapsle. Jo. Jo. Takže si, že si to nakapsluje a může užívat kapsle. Maximální velikost kapslí je nulka, do které je to dobrý dát, ale větší dávku by člověk jako užívat. Já jsem užíval nulku třikrát denně a to už je jako zbytečně hodně. Jedna takováhle kapsle nulka stačí jednou, maximálně dvakrát denně. A jaký by to mohlo mít vedlejší nebo nežádoucí účinky, kdyby to člověk přehnal, nevíš? Nežádoucí účinky vedlejší by se projevily až při ještě několikanásobně vyšší dávce, než vádím tady, než jsou ty tři kapsle. Ale oni říkají, že to může ovlivnit plodnost. Jo, že to může ovlivnit vlastně pohlavní orgány naše, mužský. A že v našem věku už je to asi jedno, ne? Že to už nevadí. Jedno. mohlo, kdyby to užívali ženy, tak to může ovlivnit plod, jo, že by to poškodilo dítě. Ale já si myslím, že těhotné ženy by tohle to asi neužívali. Když se zbavovat plísní, tak to nemůže dělat v době, kdy je těhotná, že jo? Ano, samozřejmě. A v tak minimálním množství, jako je, kdy vlastně 30 mg by mělo být takový minimální množství, co by člověk měl užívat, tak vlastně to neuškodí ani ženě, ani plodu. Mm-hmm. No, tak... 30 mg se zase těžko odvažuje, jo? Protože na to už člověk musí mít laboratorní váhy, které váží miligramy. Takže 30 až 100 mg třikrát denně, jo, řekněme. Optimální dávka. Ano. Dobře. Nebo to, co řeším, jo. Pokud řeším jenom problémy s kostma, tak mi stačí těch 30 až 50 mg denně. A když ty plísně? Když řešíme plísně, tak by to mělo být 100 až 1000 mg denně. Takže až gram. Až gram, ano. No, to taky není žádná velká dávka, ten gram, že jo, ale rozložit to na třikrát denně minimálně, ne na jednou. Je to lepší rozložit, jako, než to užívat na jednou. Dobře. No, by se nic nestalo i na jednou, ale tam jde spíš o jinou věc, že v případě, že člověk řeší plísně, tak když si veme příliš, k té větší dávce se člověk musí dopracovat postupně, protože když si veme tak obrovskou dávku na jednou, tak se zahubí tak velké množství plísní. Já jsem si vzal vlastně čajovou lžičku zarovnanou, že jsem si rozpustil v půl litru vody a vypil jsem to na dvakrát. Mm-hmm. A měl jsem obrovskou reakci, protože mě se tenkrát vyhubilo tak obrovské množství plísní, že se mě vysypal exém po těle. Mm-hmm. A jo, protože ta kandida, když hyne, tak ty plísně, když hynou, tak vlastně vylučují obrovské množství, uvolňují obrovské množství toxinů. Mm-hmm. Ze sebe. A tělo se s tím musí vypořádat, s těma toxinama. A když jich je příliš moc, tak se jich snaží co nejrychleji zbavit. No a tak vlastně se to projeví různými reakcemi. Může to být exém, může to být svědění pokožky, může to být bolest hlavy, může to být zhoršení nějakých zdravotních problémů, které člověk má nebo měl. A může to být obrovská únava. Já jsem třeba vůbec nebyl schopen pracovat, já jsem byl schopen přemýšlet. Já jsem byl tak unavený, že prostě bych jenom spal. Aha. No tak vidíte, no. To potom lékaři možná říkají, vidíte, to jsou ty účinky velký. Neste to, protože pak se vám budete se projevovat tímto způsobem. No. Tohle nejsou žádné účinky, to jsou účinky, které vlastně dokazují, že to funguje. Jo? Dobře. No tak jo, takže to je ten borax, tetraboritan sodný. Ano, je to možný též koupit, vidím tady fichema.cz. Tam jsem si to kupoval já, ten borax. Ano, já taky. Já jsem ho kupoval opravdu jako jedna mravence, ne? A nikdy jsem ho ani nepoužil, ani na ty mravence, takže to tady někde mi leží pořád. Tak už vím, co budu taky částečně teda používat. Jenom jsem nevěděl tu dávku, to dávkování. Hele, máme tady telefon, tak já ho zkusím pobrat hned. Ano. Takže halo, jsme ve vysílání. Mohu?
Ano, jsme ve vysílání, to je Petr. Dobrý večer, tady je Petr Luft u telefonu. Zdravím pana Tomáše. Mám takovou jednu otázku. Nechci narušovat tady tu medikaci přes ty boraxy a různý přípravky. Co takovej česnek? Já jsem pěstitel úžasného česneku už dlouhý léta, taky ho užívám. Tak je to možný, že to je mimo antibiotika taky antimikotikum nebo něco takového? Je to možné, ten česnek? A nebo jenom tak ho navodit na jeho další významný použití v té protibakteriální a protiplísňové léčbě. Tak to je tak všechno, budu poslouchat a děkuju za odpověď. Taky díky, Petře, ahoj. Tak jo, mějte se. Děkujem panu Petrovi za otázku. Ano, česnek je velice, velice zdravá potravina. Má celou řadu přínosů zdravotních a funguje i proti plísním, i když není tak silně účinný jako ty ostatní látky, které jsem vyjmenoval. On funguje i jako antibiotikum, že jo, ale funguje i proti plísním, takže tento podpoří, jo, taky podpoří zbavení se těch plísní. Ne každému ovšem ten česnek dělá dobře, že? Na trávení a podobně, ten, kdo nemá žlučník nebo špatnou funkci žlučníku, tak je to velice velký problém. To je jako třeba já mám hrozně rád, ale je mi po něm hrozně těžko, takový není to ono, no. Ano, to je pravda. A navíc, když ho člověk jí příliš mnoho, příliš často, tak potom nevoní, odér. Odrazuje lidi kontaktu. Kdyby aspoň hmyz různej to odvádělo a ono ne, ono jenom lidi, nevoní to, no, to je pravda, ano. Tak jo, takže... Je pravdu zdravej a prospěšnej. Ale jak říkám, pokud je člověk silně zaplísněný, tak jako může to brát jako podporu, jako ale je potřeba přidat ještě něco dalšího. Dobře, no tak jo, takže to máme tetraboritan sodný, čili borax, takže pokud byste ho chtěli někde, tak ještě jednou opakuji, nechá se sehnat, tady vidím na fichema.cz, jestli vám ho prodají, já si myslím, že ale asi jo, že není třeba žádný živnostenský listem. Jo, je to třeba, jo. Tak potom tady vidím ještě to, a to je nějaký, ale opravdu čistý, to je, jo, on to tam psáno, opravdu tady. Prodej pouze na IČO. No tak on má les dost dneska IČO, takže to není problém, oni se neptají. Ono, opravdu pouze na IČO, jo, takže vlastně musíte mít živnostenský list, nebo mít firmu. Ano, jo, ano. Takže to je přesně ten důvod, že se to vlastně může prodat jenom tímhle způsobem. A jako na ty plísně funguje i velice dobře, jak jsem říkal, třeba citricidal, což je výtažek z grepových jadýrek. A k němu bych řekl ještě jednu zajímavost. Já ho vozím sebou na cesty a když jsme byli v cizině, kdybyste jeli třeba do Egypta, tam se říká, že tam je ta faraonova pomsta, že jo? Že lidi dostávají průjem, tak mít sebou citricidál je v tuhle tu chvíli jako úžasná věc, protože když si ho nakapete do vody a vypijete to, tak vám to ten průjem zastaví. Jo, v případě průjmu, a tak vlastně se dává 15 kapek na jednou do třeba jednoho deci vody, nebo do deci vody, jo, maximálně 2 deci vody. To je jedno, ale to není důležité. Důležité je, že je těch 15 kapek a člověk to vypije najednou a třeba dá večer a ráno si to zopakuje. A kdyby to nepohlo, tak zase ještě večer, ale kdyby to ještě nezabralo dostatečně silně, ale takhle je možný se zbavit průjmu. Mm-hmm. A to je teda ten výtažek z těch grepových semínek, ano? Grepový jadýrek, ano. A to je tekutý a když to si to nakapete do vody, tak nemusíte mít obavu tu vodu vypít, jo? My jsme třeba byli v cizině a tam lidi pijou pouze balenou vodu, protože se bojí pít vodu. Mm-hmm. A já jsem neměl balenou vodu, tak jsem normálně si natočil vodu z kohoutku, nakapal jsem do ní 3-4 kapky tohohle citricidalu, zamíchal jsem to, nechal jsem to chvilku odstát, já nevím, třeba 3-5 minut, pak jsem to vypil a žádný problémy.
Tak to je zajímavý. Tak to bych si mohl taky objednat. Ještě přiobjednám, abych měl s sebou, jedeme na ten Mauritius, tak asi by to taky nebylo marný, protože tam taky doporučují pít pouze balenou vodu. Jako no, taková pomoc v případě nějakých problémů střevních a podobně. Takže jako velice dobrá věc, doporučuju. Citricidal, ano, citricidal, jsem psal citricidal a to tam nenašlo u tebe na těch stránkách. Dobře, citricidal. Dobrý, tak jo, takže super. To bychom měli toto. Jak budeme pokračovat ještě dál ohledně té prostaty? Lidi hodně znají Sangre de Drago, to také vlastně pomáhá, jo, proti plísním. To je ta krev. Míza. Krev, se to říká český. Dračí krev, ano, dračí krev. Španělský Sangre de Drago, že jo, český dračí krev. Ano. Je to vlastně míza z drakovníků. To je keř, který má vlastně, nebo rostlina, která má určitý takový drápky, kterými se pomocí kterých šplhá po jiných rostlinách, se pomocí nich přichytává. A ta míza je červená, tak tomu říkají dračí krev. Jo, a ta je taky velice účinná, taky může čistit vodu, podobně jako ten citricidal, jo, že vlastně funguje proti průjmům, proti různým nákazám. Je dokonce účinná i jako podpůrná léčba, je to velice dobrý jako i na podpůrnou léčbu při léčbě rakoviny a podobně. Takže Sangre de Drago je velice zajímavý produkt taky. Drago. Drago, já to zkusím najít. Sangre de Drago, no jo, dobře. Tak, tadyhle to taky vám ukážu, to je taky ze shopu lepšíživot.shop, Sangre de Drago, dračí krev, ano. Ano. My tenhle ten produkt máme vlastně jako neředěný, to znamená, některé produkty, některé výrobci ho mají prodávat, že ho ředí. Tady vlastně je neředěný, takže je velice silně účinný jako. Tak to je toto. Co máme dalšího ještě? Nebo no, pokud přejdeme od těch přípravků ještě třeba k té dietě, nebo jak to nazvat, úpravě stravy, tak tam možná by bylo dobrý taky trochu něco o tom říci, co je nutné vynechat, co je nutné třeba přidat. Ta úprava stravy, vlastně tam je důležité, to, co třeba hodně pomáhá při problémech s prostatou, jsou mletá lněná semínka. Lněná semínka je potřeba namlet a okamžitě zkonzumovat. Nedají se namlet do zásoby, to znamená okamžitě po umletí zkonzumovat. A měl by člověk konzumovat minimálně jednu lžící polívkovou denně. Velkou, aha. Může na dvě dávky, ale pokud to někomu nevadí, může to najednou. Dá se to užívat různým způsobem, buď do jídla zamíchat, když to by to někomu nechutnalo. Já jsem to někdy řešil tak, že jsem si to namlel, lžíci jsem to hodil do pusy, přibral jsem k tomu vodu, promíchal jsem to v puse a spolknul. Takže dá se to tímhle způsobem do sebe dostat. Takže lněné semínka, ano. Lněné semínko, dokonce popisuji případ, kdy dělali výzkumy s těma lněnýma semínkama a lidem, kteří měli problémy s prostatou, tak vlastně nasadili, že užívali minimálně právě tu lžící lněných semínek denně a PSA prostaty jim kleslo a některý dokonce kleslo natolik, že vlastně měli zdravou prostatu. Tak. Ale takhle to PSA, když o tom mluvíš, to je dřív takovej, jak si říct, takový zhoubnej, myslím, jak oni tomu říkají, ten marker nebo něco. Ale pokud je zbytnělá prostata, tak tam to PSA asi se moc nezvětšuje, nebo ano, taky? Může se zvětšovat jako průvodní jev, ale tam jde o to, že pokud se zvětšuje to PSA, tak vlastně vidíme,
vidíme, že je problém. Pokud se snižuje, tak vidíme, že jsme na správné cestě. Je dobrý nechat si změřit PSA, aby jsme věděli, co se tam děje a aby jsme to mohli měřit, jestli se to zlepšuje nebo ne. Jestli zabírá to, to co užíváme nebo ne. Tento týden jsem dostal zprávu od jednoho člověka, který začal užívat i naše produkty, že mu kleslo o 1,5 bodu PSA po tříměsíčním užívání našich produktů. Takže je vidět, že to je na správné cestě, jo? Že to funguje a že to postupuje. Ještě potřeba, aby lidi věděli, že to je běh na dlouhou tráť. Někteří lidi si myslí, no tak začnu užívat produkty a za měsíc to bude dobrý. Nebude to za měsíc dobrý. Ten problém vznikal spoustu let a trvá to minimálně 6 měsíců, ale i někdy déle, protože jednak se pokud se člověk potřebuje vyčistit od plísní, tak to trvá dost dlouhou dobu a potom ten proces vlastně toho vlastně uvedení do normálu ty prostaty, zmenšení a tak dále, to je věc, která nějakou dobu trvá. Mm-hmm. Dobře. Takže to jsme se bavili zatím o tom lněném semínku. Povídej dál, co je třeba zásadního změnit. Já samozřejmě doporučuji snížit příjem živočišných bílkovin, to znamená omezit konzumaci mlíka, mléčných produktů, masa a masných produktů, živočišných produktů. Čili všeho. Všech živočišných produktů. Míchíme velké množství, jo? To znamená, pokud někdo dokáže se vzdát úplně, stát se vegetariánem, fajn, je to lepší, pokud ne, tak fajn, ať jí maso, ale ať ho jí v menším množství. Aspoň omezit to maso je potřeba, jo. Bez toho se to nedá, aby se to zlepšilo. Jo? Prostě nejde, i když se budou brát všechny přípravky, ale nezmenší se příjem masa a těchto produktů, tak prostě to je zbytečný všechno, no? No, ty produkty můžou jaksi pozastavit progres, postup té nemoci, ale nevyřeší se to. Jo? Musím i omezit příjem těch látek, aby se to mohlo vrátit zpátky. Dobře. No a samozřejmě konzumace většího množství rostlinných bílkovin vlastně nevytváří problémy. Jo? Takže když nahradíme ty živočišní proteiny rostlinnými proteiny, tak nám to nebude škodit, naopak, takže nám to prospívat. A rostlinné proteiny, řekni nějaký příklad, o co jde? Rostlinné proteiny, to jsou rostlinné bílkoviny. Lidi mají pocit, že jich je málo, nebo že jich z rostlin může mít málo, není to pravda. Ořechy mají víc bílkovin než maso. Semínka obsahují obrovské množství bílkovin. Obrovské množství bílkovin obsahuje všechno, co je zelené. Ať už je to brokolice, ať je to chřest, ať je to prostě zelí. Všechno, co je zelené, obsahuje velké množství bílkovin. Ještě jednu věc jsem chtěl říct. Jo, aluštěniny obsahují hodně velké množství bílkovin. Najdeme mnoho článků, který říkají, že vlastně že to není potravina, že to je k ničemu, že to vlastně málo využije naše tělo a tak dále. Ale to jsou všechno omily. To by bylo zase úplně jiné téma. Prostě aluštěniny jsou velice zdravé, prospívají našemu střevu a prospívají našemu mikrobiomu ve střevech, který se srovnává. Totiž luštěniny neživí plísně a proto vlastně ty plísně hynou hlady. Je taky potřeba omezit konzumaci cukru, to jsem ještě neřekl. Takže konzumaci všeho sladkého. Na určitou dobu, když se chci zbavit plísní, tak musím úplně vyřadit všechno sladký. Jo? To znamená, cukr lze nahradit olejí a tuky. Olejem? Olej. Vlastně naše tělo potřebuje dvě věci. Potřebuje energii a potřebuje stavební materiál. Energie bere, to je glukóza. Ano, to je cukr. Jo. To je cukr, ale tuk, to je vlastně složitý, to je vlastně cukr přeměněný na tuk. Jo. Z tuku je naše tělo schopno vyrobit glukózu. Rozložit tuk a jestli ho beze zbytku
vlastně vznikne čistá glukóza a tu bez zbytku spálíme. To je to bez odpadních látek. Mm-hmm. A med je cukr nebo není? Med obsahuje cukr. V případě, že mám kandidu, tak bych měl omezit i med. Alespoň na tu dobu, než se ty kandidy zbavím. Mm-hmm. Tam jde o to... Čím si osladím čaj? No, nějakou dobu člověk musí vydržet bez sladkýho, jo? Než se zbaví ty plísny. Ona existuje nějaká rostlina, jako nevím, jak se to jmenuje. Jakže? Stevie. Stevie, ano. To může? Stevie. Tím by se to dalo osladit, ano. To by šlo teda, jo? Takže stevie, jo. Dobře. Stevie, ano. Tak omlouvám se. Tam nepoužít. Dobře, v žádném případě nepoužívejte umělá sladidla, že? To asi není nic dobrého. Ty víc škodí, než to jako to za tu sladkou chuť nestojí. To už ale, jako, jak říkám, pokud se zbavím plísní, tak se můžu tomu cukru vrátit do určité míry, ale já nepoužívám bílý řepný cukr, já používám ke slazení med, anebo... Prosím? Já taky právě med většinou. Ano, výborně, anebo sušenou šťávu z cukrový třtiny, takhle. To není rafinovaný, to je vyloženě usušená šťáva a má všechny živiny, tak jako když bych vylupoval tu šťávu a dal si jako sirup. Mm-hmm. Volá ještě jednou Petr, tak já ho vezmu do vysílání ještě jednou. Takže Petr se ve vysílání rovnou. Já jsem tady ještě jednou. Ano, povídej. Takže já bych chtěl podotknout tomu, že samozřejmě pokud si tělo nemá teda cukr, tak si ten cukr nahrazuje výrobou zpočátku z tuku a dokonce potom, když už nemá ani tuky, tak ze svaloviny. Ovšem, to jsou patologické procesy, které vyrábí v těch keto látky, ketony, a to jsou jedy. Tak na to velký bacha, si myslím. Vím to z toho, protože mám takovou tu kamarádku až do smrti, která člověka neopouští, je TDM1. A takže pomocí edukací různých tyhle ty rozumy vím, že může v tomto procesu, kdy tělo si pomáhá samozřejmě, není hloupý, když nemá ty cukry a cukr je základní látka pro mozek, že jo, to víme. Energie, takže pokud nemáme nějakým, že nepřijmeme nebo se vyčerpáme, fyzicky spálí a nemá cukr, tak můžeme upadnout do hypoglykemie. Takže pak si pomůže tělo, aby mě neskolovalo, tak si ho vyrobí z tuků, říkám, a pak se svaloviny, ale to je nebezpečné. To může chvilkově se jaksi použít, ale když by to mělo trvat často a jde dlouho, tak už je to potom nebezpečné. To určitě pan Kašpar ví a potvrdí to. Já jsem, Petře, mnohokrát viděl a mnoho inzerujou takzvané keto diety. Rozumíš to? Ale je to normálně, to inzerujou, je to normálně všude, lékařské uznání. No a... Já to povím, jestli můžu teda. Ano. No, tak to, já to ukončím a budu poslouchat, tak je naschledanou. Tak ahoj. Dobře, ano, pan Petr měl pravdu, že vlastně naše tělo, a to jsme si říkali, že z tuku vyrábí si glukózu, rozloží tuk na cukry a... až na jednoduchou glukózu a tu spálí tak, jak tělo potřebuje, ve svalech, mozku a tak dále. Samozřejmě, když by nemělo glukózu, tak si tělo potom tu rozkládá bílkoviny, z kterých taky vlastně je schopné získat glukózu, ale u toho jsou odpadní látky. Ta keto dieta je problém tehdy, když konzumujeme hodně živočišných bílkovin. Živočišné bílkoviny totiž jako odpad vytvářejí spoustu kyselin. Kyseliny nás poškozují. Z toho potom je ta nemoc zvaná dna, že jo? Kdy se vlastně usazují krystalky kyseliny močové v kloubech a podobně. Jo? A má to celou řadu dalších negativních dopadů. Poškozuje to ledviny, poškozuje to játra,
a tak dále. To, co je zajímavé, že když ale jíme rostlinné bílkoviny, tak k tomu to nedochází, protože rostlinné bílkoviny nevytváří kyselý odpad. Jo? Takže a navíc, pokud budeme konzumovat v rozumné míře tuky, tak se nemusíme ty ketózy bát. Jo? Řeknu ještě jednu zajímavost. Na internetu všude se najdeme spoustu článků o tom, jak kokosový tuk je vlastně špatný, že je to nasycený tuk a že tenhle ten tuk nám škodí. Je to obrovský mýtus, není to pravda. Kokosový tuk má jednu zvláštnost. On se netráví jako klasické tuky. Klasické tuky k tomu, aby se strávily, potřebují žluč. Žluč, ano. Kokosový tuk ne. Kokosový tuk se tráví pomocí enzymů, které obsahují naše sliny. Kokosový tuk, pokud ho máme dobře strávit, tak ho potřebuje promísit s našimi slinami. To znamená, nejme ho po lžičkách, aby jsme to políkali, ale dáváme ho do jídla, aby jsme to dobře promyslili se slinami, s tím, když jíme to jídlo. A ten kokosový tuk vlastně potom, když se dostane do našich střev, tak přes střevní krky je vstřebáván přímo do krve a je přímo spalován. To znamená, ten kokosový tuk se neukládá, používá se okamžitě přímo jako palivo. Mm-hmm. Že pokud se hubnout, tak nemusí se bát jíst kokosový tuk, protože po kokosovém tuku nikdy nestloustne. Není to možný. Mm-hmm, to je zajímavý. Tak to je zajímavý. Neškodí zdraví, nikde se neukládá tenhle ten tuk, jo? To je zajímavý. Tady jsi říkal, že je třeba ty enzymy, které jsou ve slinách, na to, že je třeba použít. Ano. To je jedna z mála věcí, já nevím proč, to si pamatuju už ze školy, snad ze základky ještě, kde nás učili, že obsahuje pepsin, se jmenuje, pepsin a ptyalin. Říká tě to něco? To jsou ty enzymy, které jsou ve slinách. Ano. Pepsin a ptyalin. Takže já si to furt pamatuju, já nevím proč. Dobrý. O těch enzymů je tak obrovské množství, že jako plastovací jich názvy je náročné. Ano. Já nemám rozhodně všechny v hlavě, ale jako tohle je už hodně, hodně důležitá informace vlastně o tom kokosovém oleji. Jo, další věc je ta, že vlastně ořechy a semínka, semena jako slunečnicový... A teď možná já ještě se omlouvám, ten pepsin teda, ten nevzniká teda opravdu ve slinách, nebo není obsažen, tady píše už, že to je v žaludku. Tak to bude ten ptyalin, sakra, já se ještě na to kouknu. Ptyalin, pepsin, pepsin je v žaludku, jo, ano, pepsin je v žaludku. Abych to, no tak přece jenom nemám tu informaci úplně správnou. Tak, slinými žlázami, ano, ptyalin, ten vzniká, produktová slinými žlázami. No výborně, jak jsme se k tomu do toho dopracovali, dobrý. Dokonce kokosovým tukem se jednou snažili krmit krávy, doufali, že přibude, že přibudou na váze, ale zjistili, že krávy začaly hubnout, takže jako... Aha, to je zajímavý, no to je pravda, jsi říkal, že se potom netloustne. No, tak to je dobrý. Pokud je o semínka, oříšky, jako jsou sezamový semínka, slunečnicový semínka, konopný semínka, jo, ty jsou výborný. A všechny možný druhý oříšků vlastně obsahují spoustu tuku a tím pádem dávají spoustu energie našemu tělu, takže je možný tímhle tím způsobem bez problému nahradit cukry. Mm-hmm. Jo, aspoň na tu dobu, kdy se potřebuje zbavit plísní. Mhm. Dobře. Takže asi tak, no. Ještě tady koukám. Ještě trypsin tady vidím. Přeměňuje bílkoviny na aminokyseliny, nukleázy. Takže ono toho je těch enzymů asi hodně, hodně, hodně moc, no. Dobře. V našem těle. Tak, takže tohle to potřebujeme, ale pořád ještě jsme se dostali ke všem těm věcem ohledně toho. Pořád se zaměříme na tu
Ježišmarja, teď mi to úplně vypadlo. Že jsme probrali všechno podstatné o ty prostatě. Tak. Dobře, co teda ještě nejíst, nebo naopak, co je dobrý jíst na prostatu? Ono toho moc nezbyde asi, co? v podstatě ten jídelníček je potřeba trošku překopat směrem k rostlinné stravě, aby jsme jedli víc rostlinné stravy a méně ty živočišní. Prospěje to nejenom prostatě, prospěje to celkově našemu zdraví. V mojí první knižce Nespěchejte do rakve, kterou jsem napsal, tam popisují, jak reaguje naše tělo, když máme víc vařené a živočišné stravy než té rostlinné a syrové. Jo? Že vlastně tělo, když sníme příliš moc té živočišné stravy, tak vlastně v těle je poplach. Imunitní systém má poplach. Když sníme více jak polovinu, více jak 50% té stravy, když je syrová strava, ovoce, zelenina, tak vlastně ten poplach není takovej v tom imunitním systému. Jo? A dříve naši předkové jedli víc rostlinné stravy než živočišné, takže myslím, že je dobrý se k této stravě vrátit. Dobře, takže pořád ještě říkám, co se týče pití, co nepít, co pít čistou vodu, asi tam jsme se minule bavili o tom, že je nutná opravdu pořádná voda, filtry a podobné záležitosti na vodu. Je to tak? Na to jsme asi zapomněli úplně, ty Tomáši. Tak to jsme probrali minule, tak to můžeme jenom připomenout. V podstatě ano, pijeme čistou vodu, vyřadíme všechny sladký a bublinkovatý limonády, jo? Protože to je zase všechno obsahuje cukr, který v tu chvíli nepotřebujeme, a bublinkové limonády jsou navíc zakyselující, což my potřebujeme naopak, aby to prostředí bylo zásadité. Jo, v kyselém prostředí se daří právě těm kvasinkám. My potřebujeme, aby jsme to alkalizovali. Tak to je všechno špatně. Až zbavíme těch problémů, tak zase se můžeme vrátit k tomu, že si dáme i nějaký ovocný džus, že si můžeme jíst potom zase i sladké ovoce, sušené ovoce, jako sladkosti a podobně nějaké, myslím to ovoce, jako sladkosti. Tak pak to není. Když teda mluvíš o tom nejíst cukry, to znamená třeba ani jablko nebo takovéto věci? Ne, jablka ani nejsou tak moc sladká. Tam jako když se chceme zbavit plísní, tak asi bychom nejedli sušený datle, nejedli bychom hroznový víno, měli bychom jíst asi třeba banány, ty, co jsou hodně sladký, ty ovoce, ale jinak ovoce a zeleninu jíst můžeme. Dobře. No tak jo, takže to už máme i pití, takže nebublinkovatý, no, to je teda průšvih. A co jenom prostě vodu čistou s bublinkama udělat si, to je taky špatně? I když je takzvaná sodovka, tak je taky problém, protože je taky kyselá. Aha. Jo? Kyselník určitě vlastně mění tu vodu na kyselou. Ta kyselina v těle. A my potřebujeme, aby jsme se těch kyselin zbavili. Jako když už máme prostatu zdravou a nemáme plísně ve střevech, tak jak říkám, není problém si jednou za týden dát i třeba nějaký dort, nějaký koláč nebo něco úrovně sladkého, nebo nějaký bonbon, nebo já nevím, něco, jo. Ale v případě, že máme zdravotní problém, tak prostě je nutný být důsledný. Že nedůsledností vlastně znemožňuje uzdravení. Tak to bude problém. No dobře, tak jo. Tak jo, u mě třeba. No já vím, je to těžký. Je to velmi, velmi těžký. No tak uvidíte, vážení, jak jste na tom, jakou máte vůli. A já tomu věřím, že to opravdu fungovat bude o všech typů roku. To je hodně dlouhá doba. A když je člověk s tím docela prolezlej, jak se říká, těma plísněma, tak no. Dobře. Tomáši, já navrhuju, že bychom dali jednu písničku, protože máme 22.08 už
A tím pádem jsme skončili tak s tou prostatou, dalo by se říci, a budeme se bavit potom o tom, co jsme tady zmiňovali, já nevím, jestli jsme to už řekli na začátku pořadu nebo před pořadem, to znamená, budeme se bavit o podzimu, to znamená onemocnění, jako jsou chřipky a možná covidy a nevím co všechno, jak se toho zbavit prostě, jo, průdušky a podobně, jak se tomu vyhnout. Ano? Tak. Jak se tomu vyhnout. Tak. A já tam dám ještě jednu písničku. Jednou si mi řekl, že bys chtěl být básník ve dvou větách, do který bys vetkal vše, co mi chceš říct a dát. Rád povídáš a některý tvý slova jsou zvláštní, mezi řádky umím číst, že víc je mít rád. Víckrát jsme mohli nemilovat, víckrát jsme opustili lásky řád, víckrát jsme vzali slibům jejich klad, víc je mít. Chtěl být básník do dvou veršů, celý tvůj svět pro mě poskládat. Máš dar a žádný prostor s tebou není fádní, o víc písmen už není třeba o nic žádat. Chtěl být básník, poskládanou sbírku slov pod polštář si dát. A všechna slova zní, co nejsou prázdní, jedním tahem do všech míst. Me.
Jdeme na to, jo? No, takže po krásné písnice opět od kapely Deja Vu. Tu máme druhou část dnešního pořadu s Tomášem Kašparem, kterého ještě jednou vítám ve vysílání. A ano. A ta druhá část by měla teda být zaměřena spíše na ten podzim, na ty nemoci, jako je chřipka a nachlazení a já nevím, podobné angíny a takovéto věci, které přicházejí samozřejmě s tou zimou pravidelně každým rokem. Ale máme tu další telefonek, ještě já si myslím, že volá člověk, který volal předtím, a se mu řekl, aby zavolal za chviličku, tak se zeptáme, co vlastně on bude chtít. Takže hezký večer. Hezký večer. Jste ve vysílání, takže můžete teď mluvit, tak se pana Kašpara, prosím. Dobrý den, tady Miloš Kolín. Pane Kašpary, já bych se rád zeptal na žlutou skvrnu. A to konkrétně, je to vlastně makulární degenerace. Jsou dva typy, mokrý, suchý, na jeden se píchá i někce do bulvy, ale já mám zrovna ten typ, na který není vůbec nic. Údajně. A to je ve voku něco? Ano. No, oni odumírají vlastně na sítnici. Jo. Jo, rozumíte. Takže já vlastně jediný, co mi dají tabulku, čtverečky a mně se ty čáry na tom kroutěj, křivěj, nevidím rovnou linku, že jo. Tohle to si mám sledovat, no ale prostě nic s tím neumějí, no prostě. Takže zeptáme se, jestli náhodou Tomáš o něčem neví, co by na to mohlo pomoci. Ano, byl bych moc rád. Děkuju pěkně. Budu poslouchat. Díky. Taky děkujeme, naschle. Naschle. Tak Tomáš, víš něco na to? Jako úplně konkrétně, přesně, že by něco, že, co by jako konkrétně mohl jako zvrátit ten problém, to nevím. Protože zatím jsem nenarazil při těch výzkumech na nic, co by jako dokázalo způsobit, aby znova narostly ty oční nervy. Ale to, co jsem tak nějak vyčetl nebo nějak pozjišťoval, je, že jedna z příčin, které to můžou způsobovat, ten problém jsou vlastně volní radikály. Jo? A nedostatek antioxidantů v našem těle. Takže osobně bych doporučil na ten problém látky nebo produkty, nebo který v podstatě jsou silný antioxidanty. Víme, že spousta rostlin fungují jako antioxidanty, spousta minerálů funguje jako antioxidanty. Nicméně speciálně na oči je výborný astaxantin, jestli jste to někdy slyšeli, nevím. To je červená řasa, která je jako antioxidant obrovsky silná. To je jedna z možností. Myslím, že ji brzo budeme mít také na našem e-shopu, ale dá se koupit i. My máme tady totiž jednu zajímavou věc, že tady v Čechách je výrobce astaxantinu, který to vyrábí unikátní metodou a má nejlepší astaxantin na celém světě. A my chceme právě přesně o tohleto výrobce mít ten produkt, protože je mnohem lepší kvalitou než ostatní produkty, které jsou na světě jsou asi jenom dva výrobci astaxantinu. My ho ještě nemáme na webových stránkách, no, ale... Tady jsem ho někde našel. Jo, ano. Oni ho někde pěstují někde v kádích prostě a to není úplně ideální forma. Tady v Čechách my jsme byli ve výrobě se podívat přímo a ta výroba je naprosto unikátní. Je to absolutně čistý, nekontaminovaný. Astaxantin je 6000x účinnější než vitamin C. Ano, to tady píšou, to je pravda. Jakožto antioxidant. Takže jako v tomto směru je výborný. Další věc, která ještě pomáhá jako výborný antioxidant, je molekulární vodík.
O něm zatím mnoho lidí neslyšelo také, podobně jako o astaxantinu. Molekulární vodík. Astaxantin má tu výhodu, že má ještě vlastně to červené barvivo, který působí podobně jako mrkev, jako karoten. Jo. Takže vlastně má pozitivní vliv na oči, na nervy oční. Takže v tomto směru je dobrý. Ale jako antioxidant je dobrý i ten molekulární vodík, který se dostane absolutně všude. Perfektně proniká skrz všechny tkáně, proniká i do mozku a i do očí a všude. A je to velice silný taky antioxidant. Takže to je další věc, která by mohla jako hodně pomoci. Mm-hmm. Tady o tom píšou, astaxantin umí proniknout do mozku i buněk očí. Ano. Kde pomáhá s ochranou buněk před škodlivými vlivy běžného životního stylu a stresu. Takže to možná, že tohle to by mohlo pomoci. Jako, neříkám, že by to úplně jako uzdravilo, ale mohlo by to zastavit ten proces. Mm-hmm, ten progres, jakýsi. Tak. Že by se to ještě mohlo víc kazit. Dobře, takže to bychom měli toto, no a protože nikdo nevolá, tak bychom se mohli skutečně už dostat k těm respiračním chorobám, obecně řečeno. Takže jdeme na to. Takže, já jsem vlastně chtěl o tomhle tématu také hovořit z toho důvodu, že teď se mi stalo už několikrát, že jsem zavolal nějakému známému a říkám, hele, jak se máš? O, jsem nemocnej. Hmm. Mám těžký průběh. Říkal, jak můžeš mít těžký průběh? Co pak? Jako kdyby znečetl moji knížku. Já jsem napsal knížku Jak nezemřít na pandemii. Ano. A napsal jsem ji v době vlastně covidu, proto má i tady ten název, je to taková příručka o tom, jak posilovat imunitní systém. Protože se nám tvrdí, že nebo tenkrát se nám tvrdilo, že jedinou záchranou je vakcína, ale vakcína, cílem vakcín a smyslem vakcín má být posílení imunity. Takže jestliže najdeme i způsob jiný, jak posílit imunitu, tak třeba ani nepotřebujeme vakcínu. Jo. To je ona, ano. A tenhle tu knížku jsem napsal a vlastně chtěl bych se podělit s posluchačema o jednu věc. Těch věcí, které ovlivňují náš imunitní systém, je celá řada. Ale absolutně nejdůležitější ze všeho je něco, co lidé říkají, my to známe, a to je vitamin C. No. Jenže vitamin C lidé neznají. Oni si myslí, že ho znají, ale oni ho neznají. Všichni vědí, že vitamin C je důležitý, že ho máme v ovoci, v zelenině a že se dá koupit v lékárně nějaké tabletky s vitaminem C a že můžeme políkat a tím bude všechno v pořádku. To je ale jenom zlomek pravdy. To, co je důležité, aby jsme věděli, je, že vitaminu C máme zoufalý nedostatek. Vitamin C je nejdůležitější a nejpotřebnější vitamin ze všech vitaminů. Ano. A vitamin C, třeba teďka bylo období, kdy nás strašili s černým kašlem. Ano. Určitě jsi to zaregistroval. Určitě. A snažili vlastně se mluvit o tom, že tady hrozí pandemie nebo další epidemie černého kašle a zas vlastně byl okolo toho velký humbuk. A někteří lidé ho i dostali, což je docela s podivem, když už se nám tvrdilo, že je úplně vymícená tato choroba. Mm-hmm. Když opravdu se objevil černý kašel, ale co už nám nikdo neřekl, že stačí užívat větší dávky vitaminu C a z černého kašle se stane neškodné nachlazení. Mm-hmm. A ty větší dávky jsou zhruba? A to je právě ono. To je něco, co lidé nevědí. Tvrdí se nám, že vitamin C nemá cenu užívat ve velkých dávkách, protože se ho málo vstřebá ze střeva, že to je maximálně těch 300 mg nebo 350 mg a že výtek se vyloučí, takže nemá smysl užívat větší množství vitaminu C. To zase je mýtus, to není pravda. Pravda je totiž trošku jiná.
Pravda je taková, že když máme jakoukoliv zdravotní problém, jakoukoliv infekci, tak se spotřeba vitaminu drasticky stoupá. Stoupá spotřeba vitaminu C v těle, tak se zvyšuje propustnost střeva pro vitamin C. Takže v případě, že člověk onemocní chřipkou nebo černým kašlem nebo čímkoliv, tak může užívat klidně veliké dávky vitaminu C a on se všechen vstřebá. Velké dávky vitaminu C, co to je? To je zase v případě vitaminu C dost relativní pojem. Proč? Protože u každé nemocí je to jiné množství. Jo? A vitamin C totiž je schopen vyřešit černý kašel s dávkou 200 mg vitaminu C každý 2 hodiny. No. A to je ten tady na obrázku, to je ono? Vitamin C se dá užívat různým způsobem. Ještě otázka je vlastně, jak užívat vitamin C, aby fungoval. Tohle to je vitamin C, který je, to je půlkilové balení čisté kyseliny askorbové, čistého vitaminu C. Ale užívat ho takhle přímo na lžičku, to není ideální způsob. To se vstřebá málo a málo se využije v těle. Aby se dobře využil, dobře vstřebal, je potřeba ho namixovat. Já osobně to dělám tak, že ho namixuji s rajčatama. Rajčata způsobují, že se daleko lépe vstřebává, dokonce funguje jako přírodní vitamin. Látky, které obsahují rajčata, způsobí, že tento vitamin C, který je čistý, se začne chovat, jako kdybych ho vytáhl z ovoce nebo ze zeleniny. Rozumíme si, jo? Mm-hmm. A navíc rajče způsobí to, že se pomalu vylučuje z těla. Vitamin C vlastně tělo spotřebuje, okamžitou spotřebu, a co je navíc, vyloučí. Rajče způsobuje to, že se nevylučuje tak rychle, že se vylučuje pomalu. Mm-hmm. Jo? To vylučování probíhá až 48 hodin, což je velice zajímavé. Mm-hmm. Takže nepotřebujeme vitamin, který má postupné vstřebávání. To je velký hit, oni tím argumentují, že se ho tím vstřebá víc. Já chci říct, že to je jinak, protože ve chvíli, kdy mám chřipku třeba, obyčejnou chřipku, tak moje tělo snese bez problému 20 až 30 gramů vitaminu C denně a vstřebá se. Jak poznám, jestli se ten vitamin se vstřebal nebo ne? Velice jednoduše. Když ho užívám, tak pokud se vstřebává, tak nemám žádné střevní problémy. Doktoři říkají, že nežádoucí účinky, že vitamin C může mít nežádoucí účinky. A to je třeba průjem, střevní potíže. Střevní potíže to nejsou nežádoucí vedlejší účinky. Střevní problémy nebo průjem signalizují, že jsme se nasytili vitaminem C, že ho víc nepotřebujeme a tělo přestávalo vstřebávat. A střevní problémy nebo průjem to není něco škodlivého, a je to pro nás barometr. Mm-hmm. Tak já vám uvedu příklad. Já si vzpomínám ještě k tomu C-čku. Vždycky se říkalo, že když naskočí kopřivka, že to je přebytek vitamínu C. To je reakce spíš na kyselé. Mm. Jo? A to je reakce tehdy, když se užívá čistá kyselina askorbová. Aha. Ve chvíli, když smíchám s rajčatem. Když někdo nemá rajčata, může vzít vlastně i třeba grapefruit a rozmixovat, já to rozmixuji v mixéru, jo. Já si odměřím dávku, kterou chci ten den užívat. Já si třeba vemu 50 gramů C-čka, nasypu to do mixéru, to si odvážím na kuchyňský váze normálně, přidám k tomu 4 rajčata, takový střední velikosti, ne ty malinkatý, jo, a doleju to vodou na 50 gramů, tak na
buď půl litr nebo litr podle toho, jak to chci mít koncentrovaný. Já si to spočítám, abych měl, když si odleju, mám štamprle s 5 centilitrama, takže když si naplním to štamprle, abych mě měl 3 gramy C-čka, si to spočítávám vždycky, jo? Pro alkoholiky to je velká štamprle, 5 centilitrů. Tak, velká štamprle, že abych to měl 3 gramy C-čka, takže když vemu 5 centilitrů krát půl litr, to je, na půl litr to je 30 gramů C-čka, na litr je to 60 gramů C-čka do mixéru, k tomu ty 4 rajčata, rozmixuju to, doliju to vodou do toho litru, rozmixuju to a naliju si to do flašky, strčím to do lednice, aby mě to nekvasilo a pak si každý den dám jednu odměrku, jedno to velký štamprle a to každý ráno vypiju. Nevím, co je to být nemocnej, nevím, co je to být nachlazenej. A denně. A nemám problémy, všechno se to vstřebává. Já to dělám tak, že teda po ránu s čistou vodou si dávám vždy půlku citronu. Tak nevím, jak je to s tím citronem. V případě, že jsem nemocný, tak to nestačí. To je dobrý na prevenci. Já ty 3 gramy C-čka vlastně užívám proto, protože to je naše běžná denní spotřeba. Nám se říká, že nám stačí 60 mg a to je nesmysl. Jo? Zvířata, které si vyrábí vitamin C v játrech a oni vyrábí 1 mg na kilogram váhy. Ne, kecám. To je doporučená dávka pro nás, 1 mg na kilogram váhy. Oni mají 100 mg na kilogram váhy. Mm-hmm. To znamená, my bychom měli užívat 100x víc, to znamená ne 60, ale 6000 mg bychom měli užívat. 6 gramů. 6 gramů. Mm-hmm. Denně. Jo? Mm-hmm. A to je v případě klidového procesu. Když se dostanou do stresu ty zvířata, že nebo mají nějakou nemoc, kterou řeší jejich organismus, řeší, tak ta produkce vitaminu C stoupne až na 500 mg na kilogram váhy. Pětinásobně. Mm-hmm. Tak si vemte, kolik C-čka bychom museli spotřebovat. To na 5x... 630 gramů. 30 gramů denně. Mm-hmm. Jo? A lidi, kteří se tím zabývali, lékaři a vědci, vlastně, když zkoumali vitamin C, tak zjistili, že pomocí vitaminu C lze řešit bakteriální infekce, že s ním má řešit dokonce cukrovku, že se zlepší cukrovka, že se sníží usazování tuku v cévách. Při infarktu je to první pomoc, velká dávka vitaminu C. Při chřipce, já jsem to nedopověděl, když cítím, že na mě leze chřipka, tak si dám 5 gramů C-čka minimálně, to znamená si vemu ty 2 velký štamprlata, to je 6 gramů C-čka na jednou, okamžitě, a každý 2 hodiny další štamprle. Každý 2 hodiny. Jo. A do večera do sebe dostanu třeba 20 gramů C-čka. Další den v tom pokračuju a to dělám tak dlouho, dokud nedostanu průjem. Mm-hmm. Ve chvíli dostanu průjem, tak jsem zdravý. Tak to je zajímavý. A to sami udělám, když na mě jde rýma. Jakákoliv nemoc. Tajemství léčby vitaminem C je v předávkování. Tohle bych chtěl, aby si posluchači odnesli. Jestli se předávkujete vitaminem C, tak se uzdravíte. To je zajímavý postřeh. Předávkování je ve chvíli, kdy dostanu průjem. Mm-hmm. Jiný příznaky nejsou, jo? Pouze ten průjem. Něco jiného nemůže to signalizovat. Ne. Jiné příznaky nejsou. Lidi můžou mít takhle, vitaminem C se dá řešit celá řada dalších věcí, jo? Ale ve chvíli, když řeším třeba rakovinu nebo nějakou zápal plic, což je třeba vážná choroba, tak když zjistím, že třeba 40 nebo 50 gramů C-čka je hranice, kdy dostávám průjem, tak užívám potom o jednu dávku míň, abych nedostal průjem, ale užívám to dlouho, dokud se mě neobjeví průjem při těch 45 gramech třeba, jo? Pak snížím na 40 a zase užívám, dokud se mě neobjeví průjem. A tak postupně můžu snižovat a tímhle se velice rychle uzdravím. Velice rychle. Tak to je zajímavý. Hele, ty tady zmiňuješ velmi často grapefruity.
grafenitovou šťávu nebo i ty semínka, ale já mluvím o té šťávě. Ono totiž jsem si všiml, že u různých a u mnoha léků, které jsou běžně k dostání nebo které předepisují lékaři, tak se tam píše, že by se současně s tímto jakýmkoliv lékem skoro neměli konzumovat grapefruity. Jistě. A to proč? To je jednoduché. Grapefruity ruší účinnost těch léků. Léky jsou jedy. Ano. Léky principiálně jsou jedy. A to samé dělá i vitamin C. Vitamin C neutralizuje jedy. Když vykouříš jednu cigaretu, tak tělo spotřebuje 60 mg vitaminu C na neutralizaci jedu z té cigarety. To znamená, doporučená denní dávka je okamžitě v tahu po jedné cigaretě. Aha. Jo. Jakmile konzumuješ jakýkoliv lék, políkáš, tak v tu chvíli vlastně, a užiješ k tomu cokoliv, co má vitamin C, tak omezuješ účinky nebo rušíš účinky toho léku. Oni vždy mluví pouze o grapefruitu, nikoliv o vitaminu C nebo citronu nebo podobně. Oni mluví pouze o grapefruitu a myslím si, že kolikrát tam píšou, že naopak to silně zvyšuje ty účinky. Já jsem si vždycky říkal, tak sakra, tak proč to nesmícháte rovnou s grapefruitem a dáte toho desetinovou dávku a bylo by to super, ne? Jo? Takhle si myslím, že to tam bylo. Naopak, že to zvyšuje účinky toho léku. Až moc. Existují látky, které můžou i zvyšovat účinky léku, ale jak je to s grapefruitem, úplně přesně nevím. Jo? Ano, jedná se vyloženě o grapefruit, přesně tak. Nevím, co tam je za látku, která toto způsobuje. Může tam být ještě něco dalšího, jo? Ale já chci říct, já se vrátím ještě k tomu C-čku. Jo? Ano. Od grapefruitu to bych to musel ještě asi nastudovat. Ale zkus to, to je zajímavý. Ale ještě se vrátím k tomu C-čku. C-čko je totiž pro mě neskutečně zajímavá věc. Když někdo by chtěl, ještě jedno upozornění, když by chtěl někdo užívat C-čko ve velkých dávkách, opravdu hodně velkých, třeba při rakovině můžou být ty dávky až 100-200 gramů C-čka denně. Jo? A tam už není dobrý užívat čistou kyselinu askorbovou, byť smíchanou s rajčatama. Tam je nutný užívat askorban sodný. Jo? Protože to jsou tak velké dávky, že už vlastně ty kyselosti, ten trávicí systém by měl problémy s tou kyselostí toho C-čka. A skorban sodný, to je co? To je takzvaná měkčená forma vitaminu C. Kyselý, jo? A skorban sodný se vlastně dává i potom roztok vitaminu C, jako askorban sodný se dává do žil potom, když se dává nitrožilně podání vitaminu C. Tam by se nemohla dát kyselina do žilí přímo, to by nás zabilo. Askorban sodný, víš, co to je? To je Ečko, E301, Ečko, představ si to. Jo, jako v potravinách se to označuje. Ano, E300, Ečkem, ano. Jedná se o sodnou sůl kyseliny askorbové, ano, vitaminu C. No. E301 to je. To je neutralizovaná kyselina vlastně, jo, v tom Cčku akorát, takže je to tahle ta forma. Máme ji taky na internetu, jako prodávají na e-shopu, protože je to alternativa pro ty, kteří nemůžou užívat velké dávky čisté kyseliny askorbový. Hele, ale to je zajímavé. Vyrábí se synteticky přidáním hydrogen uhličitanu sodného. Není to jedlá soda? Jedlá soda, ano. No, tak věda, tak se to smíchá jenom. Askorbovou, dva díly kyseliny askorbový a jeden díl jedlý sody dohromady, tak to je obrovský pěnit. Ano, to pění. Taková reakce. To jsou vlastně, na tomhle principu je postavený i vlastně šumákový vitamin C, co prodávají někde. Ano, šumák, ano, přesně tak. Akorát, že tam je spousta dalších škodlivých chemických látek v tom. Ten není dobrý. Ten vitamin C. Ale ještě abych řekl, co všechno ten vitamin C dokáže. Jo? On dokáže totiž řešit i třeba pomáhá při artróze, jo? Pomáhá na alergie, na astma, pomáhá při mononukleóze, pomáhá při AIDS a dokonce při leukemii. Já jsem napsal článek o tom, že leukemie a skorbut neboli nedostatek vitaminu C, nemoc, kterou způsobuje nedostatek vitaminu C, jo, kurděje nebo skorbut, vlastně mají absolutně stejné příznaky. Když si dáte příznaky skorbutu a příznaky leukemie vedle sebe,
tak zjistíte, že jsou naprosto shodný, jak když to napíšete přes kopírák. Aha. Takže vzniká otázka, na co lidi umírají? Na nedostatek vitaminu C nebo na leukémii? Aha, jenom tak... leukémii nikdo neměří, vůbec při chorobách, nikdo neměří pacientům hladinu vitaminu C v těle. Kdyby změřili, tak zjistili, že je nulová třeba. A že tam může být otázka, nebo může to být v podstatě tak, že lidé, když mají rakovinu, umírají na skorbut, ne na rakovinu. Mm-hmm. Jo? A kdyby při leukémii lidi užívali dostatečné dávky vitaminu C, tak by z leukémie mohla být možná velice lehce léčitelná choroba. Mm-hmm. Tak to je síla. Jo? Nic by se s tím asi neskazilo, si myslím. No rozhodně ne, ale tam jde o to, že pokud je pravda to, co říkám, tak vlastně zmizejí příznaky skorbutu a z leukémie se stane snadno léčitelná choroba. Jo? Mm-hmm. To, co je zajímavé, že vlastně v případě otrava těžkými kovy nebo otravy nějakými jedy, vitamin C samozřejmě první pomoc je spolíkat aktivní uhlí, jo? Carb detox, nebo taky tomu říkají charcoal, nebo tak, ale okamžitě lidem dát velkou dávku vitaminu C je také, to je druhá pomoc, jo? To by měli souběžně. Mm-hmm. A plus velká dávka vitaminu C. Velká dávka, myslím, aspoň 5 gramů. Jednorázově. Jednorázově, najednou prostě. Mm-hmm. To může zachránit těm lidem život. Jo? 5 gramů, to je taková nějaká čajová lžička plná, nebo ještě víc? Jo, plná, možná i s kopečkem. Kopečkem, přesně tak. Jo, jo, dobře. Hm? Jo. Lidé se nemusí bát, vlastně, pokud třeba ženy kojí, tak se vůbec nemusí bát užívat vitamin C během kojení. I v těch větších dávkách, třeba ty 3 gramy denně. Mm-hmm. Jo, protože když ho žena užívá v době kojení, tak chrání nejenom sebe, ale chrání i svoje dítě, protože ten vitamin C se dostane i do mateřského mléka, takže ten kojenec vlastně pije mléko obohacené o vitamin C. A toho chrání, toho kojence před infekcemi a před různými chorobami. Takže vitamin C prostě při prakticky každé chorobě a především při infekčních chorobách je absolutně nezbytný. Mm-hmm. A pokud se lidi naučí s ním správně pracovat, tak vůbec nebudou vlastně mít problémy a s nemocema a nemusí mít vůbec strach, že by na nějakou nemoc zemřeli. Takže budou žít to furt. To ne, stárneme, ale i to stárnutí se zpomalí, jo. Já osobně jsem přesvědčen, no vem si tu věc, že pokud to snižuje usazování tuku v cévách, tak pokud by ten člověk zemřel na infarkt, tak vlastně mu to prodlouží život, protože ten infarkt nedostane. Hmm. Jo? Pokud člověk má cukrovku, tak vlastně zlepší mu to stav cukrovky, takže se dožije delšího věku, než kdy zemře později, nezemře tak brzo. Na cukrovku se svým způsobem taky umírá. Lidi to pořád mají pocit, že ne, ale je to tak, na cukrovku se umírá. Pomalu, ale dlouhodobě, ale jistě. Ano. A o nemocech jako to samý s covidem, jo? Prostě velké dávky při covidu obrovsky pomáhají. Jo? Když někdo má covid, tak vlastně velké dávky vitaminu C jsou úžasné. Takže asi tak, jako k tomu vitaminu C. Mm-hmm. Takže vitamin C, no tak říká se to už dávno. Vždy nám to říkali, že vitamin C je dobrý prakticky na všechno, především na ty respirační choroby. Takže proč ne? Předávkovat se s tím prakticky nedá, jak je řečeno. A kdo by taky jedl haldu, že jo, třeba dobysnět, já nevím, 100 gramů, proč, jak si, to je zbytečný.
Když, co se týče třeba toho šumáku, nebo jak se říká, jo, tak to je taky hodně vitaminu C. A kolik jsme toho jako děti snědli, jenom samotný, bez té vody, kolik těch pytlíků kolikrát, mraky, no to chutnalo, jak to pěkně pěnilo, jak to štípalo. Ale já jsem nemyslel teda ten šumák, já myslím ty šumivý tablety, jak se prodávají. No tak ono to je, ono to asi je podobný hodně, ne? Tam asi v tom šumáku asi nebylo tolik vitaminu C. Vitacit se to jmenovalo taky, Vitacit, říkáte to něco? Vitacit tam nějaký byl, no, to je pravda. No, Vitacit to taky bylo, to se dělalo tady u Plzně v Kazňově, tam byla chemička, tam se dělal Vitacit. Kolik my jsme toho snědli jen tak, no, nikdy se nic nestalo samozřejmě, no tak a... nevím co. tam je potřeba si uvědomit ten obrovský rozdíl, že kolik vlastně mají k dispozici vitaminu C zvířata a kolik ho máme k dispozici my, jo. A proč jako u nás se to nevyrábí teda v těch játrách, jak jsi říkal, jako u zvířat? Takhle, já jsem přesvědčený, že to proto, že jsme plodožravci, jo, podobně jako šimpanzové. Šimpanzům, nám a morčatům se netvoří vitamin C v játrech. Protože bychom měli jíst ty plody, kde je obsažený. Tak. A my jíme málo a proto ho máme málo. Šimpanzi ho snědí tolik ovoce a zeleniny za každý den, že oni mají příjem okolo 3 gramů vitaminu C denně a oni mají menší váhu než člověk. Mm-hmm. Takže my bychom měli mít minimálně to, co šimpanzi, a měli se to doplňovat. Mm-hmm. Protože z naší stravy, kterou jíme, zvláště když jíme málo ovoce a zeleniny, syrový, nemyslím vařenou, vařená neobsahuje moc vitaminu C, to je jenom z nějaký zbytky, jestli tam vůbec nějaký bude. Takže je spousta lidí, kteří vůbec nejedí syrovou zeleninu a ovoce, tak ty mají vůbec problém velký s nedostatkem vitaminu C. Že jo? Mm-hmm. Takže proto je dobrý doplňovat minimálně 2, ale alespoň lepší je 3 gramy denně doplňovat vitaminu C. Mm-hmm. Dobře. Takže vitamin C. Tak, to by mohlo stačit, vitamin C. To už jsme ho tady vychválili až moc, ale věřím tomu, že je opravdu dobrý. Co to máme ještě k dispozici, abychom se mohli ochránit před těma respiračními chorobama? Samozřejmě, když mluvíme, tak tu knížku, kterou jsem napsal, ta se týká celého imunitního systému. A imunitní systém vlastně vitamin C používá jako hlavní štít. Bez něho vůbec ty bílé krvinky se úplně nasajou tím vitaminem C, když mají vyjet do boje proti viru, proti bakteriím. Takže když nemají vitamin C, tak do boje nevyjedou. Takže proto vlastně podléháme chorobám. Ale bílé krvinky a imunitní systém potřebuje ještě spoustu dalších látek. Jo? Konkrétně potřebuje B-komplex. Béčko, výborný, ano. Pokud nemá vitaminy B, tak vlastně nevytváří se dostatečný množství bílých krvinek. Jo, vitamin B ovlivňuje tvorbu syntézu DNA, takže vlastně bez vitaminu B není možný vytvářet nové buňky, vyrábět. Jo, dále důležitý vitamin je vitamin E. Vitamin E pomáhá chránit buňky zevnitř. Jo. Vitamin C je chrání jakoby štítem, že vytváří pancíř. A vitamin E vlastně vytváří ochranu zevnitř ty buňky. Důležitý jsou beta-karoteny, důležitý jsou další a další látky. Takže to všechno popisuji v té knižce, jo, co oslabuje náš imunitní systém a co ho posiluje. Lékaři se často smějí tomu, že ty vitaminy to nemůže takhle ovlivňovat, ale je tam spousta studií, které právě ukazují, jak vitaminy posilují imunitní systém a jaký nedostatek je imunitní systém oslabuje. Jo. Já bych se ještě vrátil k tomu covidu, jestli můžu na minutku. Určitě. Covid je nemoc, s kterou se musíme naučit žít, protože sice jsme mu jako svět mu nepodlehl, řeknu to takhle, jak nám hrozili, ale lidé si odnášejí následky. Mluvím s některými lidmi, kteří prodělávají covid a říkají, no ale já už jsem sice jako zdravej, ale furt jsem takovej špatnej. Jako, jo, furt nejsem, necítím se úplně v pořádku. A tyhle ty důsledky způsobují vlastně to, že ten virus, který vlastně to způsobuje,
už je takovým veřejným tajemstvím, že to je vlastně do něj zasáhli lidé, do toho genomu, toho viru, a že vytváří spike proteiny, který naše tělo strašně těžko odbourává. A ty spike proteiny vlastně způsobují takový ten dlouhý efekt, dlouhý ocas, se říká tomu, po tom onemocnění. Když ta nemoc odezní, tak jako dlouhodobě tam zůstávají důsledky nějaké. Ano. Říká se tomu post-covidový syndrom. A my jsme hledali řešení, jakým způsobem vlastně to zkrátit a pomoct těm lidem, aby ty důsledky nebyly tak silný. A to, co jsme objevili, jako samozřejmě výzkumy se v tom moc nepodporujou, farmacie nemá zájem na tom, aby se to nějak podporovalo, ten výzkum, takže ho neplatí, ale někteří věci se s tím zabývali a zjistili, že jedna z věcí, která dobře pomáhá, je enzym natokináza, že natokináza enzym rozkládá tyhle spike proteiny, že je rozebírá. Jo? A proto vlastně máme enzymatický produkt, který jsme nazvali Vitazim, jako vitální enzym. Je to soubor enzymů a je tam velké množství natokinázy právě proto, aby to pomohlo lidem odbourávat ty spike proteiny z covidu. Mm-hmm. A jsou ty spike proteiny z covidu nebo z těch vakcín? Z obojího. Z obojího. Z covidu, jako z viru, jsou samozřejmě, ale není jich tak velké množství, jako záleží tedy, jak máme těžký průběh. Čím těžší průběh, tím větší množství těch spikeů v nás zůstane, ano, těch spike proteinů. Ale pokud dostáváme, pokud jsme dostali vakcínu, mRNA vakcínu, ty spike proteiny vyrábí přímo naše buňky. A tam vzniká dvojí problém. Jednak ty spike proteiny nám ubližují a jednak náš imunitní systém začne útočit proti našim vlastním buňkám. Při virovém onemocnění útočí proti virům a útočí pouze proti infikovaným buňkám. Když to v případě vakcíny útočí proti buňkám, které produkují ty spike proteiny, a takových buněk je obrovské množství, a protože se to vyskytuje především to produkují buňky v našich cévách, tak vlastně dochází poškození cév následným krevním sraženinám a embolím, mrtvicím. Co dál ještě věci zjistili, že ty spike proteiny se koncentrují potom v játrech, v ledvinách, v plicích a v srdci. To znamená, můžou způsobit selhání plic, selhání ledvin, selhání srdce. Ale také, co je zajímavé, koncentrují se v ženských orgánech, ve vaječnicích a v mužských varlatech. To znamená, způsobují také neplodnost anebo omezují plodnost. Tak to je zajímavé. Je to dost náročné a v dnešní době statistiky ukazují jednoznačně, že od chvíle, kdy se provedly vakcíny, tak klesá porodnost. Šíleně klesá porodnost. A stoup obrovským způsobem stoupá počet potratů. No, tím pádem klesá porodnost. Jo, to víme dobře, že, a to už říkají i oficiální média, už se s tím přestávají tajit. Oni to říkají v rámci toho, jak bojují stále, nebo respektive chtějí ty důchody nějak způsobem ukočírovat. Mají s tím problém obrovský. A říkají, no ale máme obrovský problém. Klesá nám porodnost nových lidí, který by pracovali v budoucnosti. No, takže tímto způsobem nepřímo poukazují na tento problém. Je to zvláštní, je to až teď po covidu. Takže ano. Spojte si to s tím, jestli chcete nebo ne, je to každýho věc. To si může každý dohledat, tyhle ty informace. V podstatě ženy mají problém otěhotnět, a když jim to podaří, tak mají problém donosit ten plod. Takže jsou důsledky. Vidím tady nějaký, když se bavíme o těch buňkách, vidím tady nějaký přípravek, který si tam řekl, že o něm budeš taky mluvit, buněčné zdraví, Vitazim. Vitazim, to je vlastně, to je produkt, který je nabitý enzymama,
Enzymy jsou vlastně nejdůležitější pro nás z hlediska života, protože to jsou dělníci, kteří staví buňky, kteří rozebírají bakterie, viry, vyrábí chemické látky, rozebírají chemické látky, rozebírají jedy v těle a tak dále. Takže enzymy zoufale potřebujeme, tělo je potřebuje, pokud jich má nedostatek, tak má problém. No a toto je ten enzymatický produkt, do kterého jsme přidali ten enzym natokináza. Tak to je taky zajímavý teda toto, ano. Většina lidí, včetně mě, má problém i se žlučníkem. Buď ho nemá vůbec, anebo mu velmi špatně funguje. Pomohlo by to v tomto případě? Nedostatek žluči. Nedostatek žluči. To může být... To je širší otázka, jo? To asi nevyřešíme už teďka za tu chvilku, která nám zbývá. Nedostatek žluči může být způsoben celou řadou věcí a jednou z věcí může být třeba nedostatek cholesterolu. Nedostatek cholesterolu. Většinou ho každý má moc. Jo? Oni jsou dva druhy, jak se říká. Některý je ten dobrý, některý je ten špatný. Tak jak je to s tím? V podstatě neexistuje špatný cholesterol. To je mýtus. Oba cholesteroly zoufale potřebujeme. LDL cholesterol, který se označuje za špatný, je základní stavební kámen pro stavbu našich buněk. Dostatek, tak vlastně máme problém se stavbou buněk, ale z tohohle LDL cholesterolu se také vytváří žluč, která vlastně potom slouží zase k dalšímu trávení tuků a tak dále, takže ten proces je celkově složitější a pokud někdo užívá statin, já říkám, zahoďte to, neužívejte to, protože to je neštěstí. To má vedlejší účinky. Pokud chcete si snížit cholesterol, pokud ho máte opravdu příliš moc, tak je jiné řešení. Je potřeba omezit konzumaci cukrů. Jakýchkoliv cukrů, ano? Nebo jenom vyloženě... Rafinovaných cukrů. Rafinovaných cukrů. Protože nadbytek cholesterol nemáme z konzumace tuků, ale z konzumace cukrů, který naše tělo přetváří na cholesterol. Ano. Ano. Dobře. O tom jsme mluvili minule, myslím, hodně. Ano, o tom jsme mluvili minule, to je pravda. Statin, no. O tom mluvil právě ten náš posluchač, který volal z kraje, Petr Luft, tak ten o tom mluví, že o tom statinu vždycky, co to je za svinstvo. Takže ano, ty to říkáš taktéž. No, dobře. Je to tak. Tak, dobře. Tak to je toto. Co tam ještě máš? K tomu máme poslední asi 3 minuty. Co tam ještě máš k tým respiračním chorobám teďko? Jak to ještě se tomu, jak tomu čelit, nebo jak se tomu vyhnout? Tak jsou ještě další věci. Je potřeba dobře prokysličovat organismus, to znamená často větrat doma, aby byl dostatek kyslíku, občas vít ven, zacvičit si, aby se plíce dobře naplnili, prostě hluboká dýchat, že jo? Výborný je taky pohyb. A ještě jednu věc teda řeknu, když už jsme u těch chorob, v případě, že člověk chce posílit imunitní systém, anebo na člověka něco leze, tak je dobrý dát si třeba hladovku na chvilku. To je co chvilka? No třeba na 24 hodin. Tak to ani, to by šlo vydržet dokonce, ano. No, protože ve chvíli, kdy naše tělo nemusí trávit, co mu bere hodně energie a hodně práce mu to dává, tak má energii a kapacity na to, aby se vypořádalo s infekcí. No, to je taky důvod, protože když dostaneme horečku, přestaneme jíst. Ano. Jo? Protože tělo vlastně udělá horečku a způsobí nám nechuť k jídlu, protože potřebuje bojovat s infekcí a ne řešit trávení. Ano. To je zajímavý, že bych řekl, že potřebuje tu sílu k tomu z toho jídla a ono to je přesně obráceně, že? No, já na to mám řešení jiný, pokud by člověk chtěl vlastně, aby tělo mělo to, co potřebuje, aby mohlo bojovat a přitom nezatěžil tělo strávením, tak já používám vlastně lisovaný zeleninový šťávy, anebo zelený šťávy, to znamená z obilných lístků, jak jsou, jo? Tyhle ty šťávy vlastně si namíchám do vody a vypiju to jako džus, tak vlastně to se okamžitě vstřebá, to se netráví v podstatě jako klasickým způsobem trávení,
to jde rovnou do vstřebání, do krve a dodává to tělu přesně ty látky, které potřebuje na boj s infekcí. Tak jo, to si myslím, že byl asi poslední rada dnešního pořadu s Tomášem Kašparem. Já si myslím, že to ukončíme, protože máme minutu do konce a už je tady připraveno další vysílání. Tomáši, já ti moc děkuji opět. Myslím, že jsme... Děkuji za pozvání a doufám, že toho posluchačům něco dalo. A určitě. Příště možnost probrat nějaký další jiný téma. Určitě. Jak říkám, pokud budete chtít třeba si něco objednat, tak proč ne? Můžeme udělat jakousi reklamu, že jakousi, to není reklama, to je jenom prostě odkaz na něco, co by mělo fungovat a to je ten zdravý život, si říkal, si to jmenuje? Lepší. Já to všechno popletu. Lepší život.shop. Shop. Ano. Já si tam objednávám něco hned teď a vy můžete samozřejmě taktéž. Takže lepší život dohromady.shop a tam se určitě dozvíte. Včetně těch různých knížeček, kterých je tam taky mraky, který si můžete tam objednat taktéž. A to je dnes všechno. Já věřím, že tam chvilku Tomáš ještě zůstane, případně se může domluvit na další pořad, ale já věřím, že to bude až po novém roku, protože tam toho máme jako nějak hodně. Ale to nevadí, v každém případě Tomáši počkej, jakmile přepojím, tak se ještě domluvíme. Takže mějte se moc a moc krásně, se mnou se uslyšíte zase až pondělí s Jardou Chvátalem a jeho novým spolupracovníkem s Deňkem Sýkorou, který opravdu dělají super pořady teď. A je vše, jinak poslouchejte Svobodný vysílač dál. Mějte se moc a moc krásně. Ahoj, ahoj.